Servus a vítejte. Dokázal jsem, nebo podařilo se mi získat úryvek rozhovoru mezi dvěma zombíkama. Je to teda tajná informace, takže pokud ji uslyšíte ode mě, budete ji muset udržet líp, než jsem ji udržel já, protože, jak říkám, je to tajná informace a v podstatě já bych ji ani mít neměl, akorát, že jsem se nějakým záhadným způsobem dostal na portál Federálního ústavu sledování aktivity zombí a jiných podivností. Takže jak to probíhá? Nebo jak ten rozhovor zní? Jedná se o dva zombíky. Jeden říká: a ten druhej: to je všechno. Pokusím se v průběhu hraní tento rozhovor rozebrat. Jo, může jít... Kurva, chlapi. Může jít o rozhovor třeba se zaměstnancem a zaměstnavatelem. Může jít o rozhovor mezi dvěma blízkými přáteli. A nebo může jít vlastně o kašel jenom, jo? Takže tady asi není co... Do prdele, tady není asi co rozebírat. Kurva, ty kretene! Nemůžeš na mě takhle vyskočit, ty troubo. Víš, jak jsem se lekl? Do prd! Uň! To je kokot, vole! To je vymrn! Jak se z toho poseru, vole! Víte co? Tak nic, vole. Kurva, vůbec nevím, kam mám jít, ty vole. No tak to bude zase obloudění, ty vole, tam a zpátky, kurva. No nic, jdeme do prdele. Počkat, tudy jsem přišel, že jo? No jasně, že jsem tudy přišel, vole, do prdele. Aha, točím se v kruhu, tohle už jsem někde viděl. Kurva, drát, točím se v kruhu. No nic, jdeme. Ty kokot vyjebanej, vole. Proč sebou nosím tenhle krám, vole? To nevím. Tu prd! Paní blbečku. OK, vem to, kámo. Jdeme. Zase brečí, ty vole. Zase tady brečí, ty vole. Tak to ne, holka. Tak to ne, holka. A máte to? Já ji slyším. Hej, počkej. Díky. Hej, kreténi, můžete mi pomoct? Díky moc. OK, neměl bych vám říkat kreténi, když mi pomáháte, ale... Čuzoka! No prdele, ty vole, už zase se mi to nepodezilo! No si prdele, vole! Já to zvládnu, kámo, neboj se. Nechci se dám. Ne, počkej, já mám... Já se vylečím sám, vole. Sama. Tak. OK, jsem připravený, jdeme! Nemáme čas, vole. Dělejte, kreténi. Toto... Dobrý, to se mi zdálo jenom tady. Z listí jsem... Hej. Ty ve, kde jste, vole? A kurva. Ty vole, to jsou kreté. A do prdele. Tak to, hej, kurva, Luizy, vole. Teda Luizy, ty pič. Do prdele už zase, ty vole, zasraný jazykový píča, vole. Hej, kurva, pomozte mi někdo! Díky. Cením si toho, jste fakt kámoši. Pojďme. Jo, jasný. Dobrý, asi... Musíte rozbít i tohleto poslední okno, který tady zbylo, ty vole, nerozbitý. Co? No nic, vole. To je asi jedno.
Super, fix, práce! Vypadni, kámo, vypadni! O, do prdele, proč já mám takovouhle skurvenou píčovinu? Dobrý. Ne, nebál jsem se, jenom jsem se málem postaral, když jsem to viděl. Když jsem ho viděl, vole. Tak. Vezmeme si konečně tuhle boží brokovnici. Jdeme. Kurva, chlapi. Jo, aha, vy se tam léčíte. Dobrý. Já bych to neotý... Ty blázne bla... Dík. Ty ve, kudy zase mám jít, ty vole? Víte co, jdeme rovně. Jdeme rovně. Ty kret... Hej, ty vole, kolik jsem do tebe naládoval, ty parchante, vole? A kurva. Ne, zatím ne. Zatím to necháme. Ano, ano, se začínaj. Vypadni, blbečku. Vypadni. A do prdele, no, možná bych neměl, ty vole, takhle. Jo, takhle se to dělá u nás, vole. Prdele, krtene, krtene. Díky. Jsem připravený. Nejspíš položit život, takže nejspíš já ho asi položím. Vypadni, blbečku. Ani se sem nežeň, vole, kámo, ani se sem nežeň, vole. Ale může... DUPR! Hej, vypadni, ani to neskoušej, blbečku. Hele, já taky nepřebijím a nezu... A do prdele. Prdele, kreteni! Ha! Blbec. Tak. Už jste dorýloudongovali, vole, šmidi. Díky. Cením si toho, Bile. Jsi pak frajer. Jdem se podívat. Jdem se podívat do domečku. Ne. Jenom piluly. Jenom pilule. No nic, kudy mám jít? Ztratil jsem stopu. Ztratil jsem koleje. To se může stát jenom mě, ty vole. Hej, chlap. Neběhej. Holy fuck. O, do prdele, kámo. Potřeboval bych trošku píchnout. A už ne, vole. Už mám zase přebito. Jdeme. Cože? Hit the... What the fuck? Jak to mám asi... Ty paní krtáne, to budneš, vole. Here they come. A oh, kurva. Do prdele to. A oh, do prdele. Jo, hoď to, hoď to, hoď to, hoď to. Hoď to, vypadněte, vypadněte. Nestřílejte, kreténi. Idioti! Víte co, vole, na vás seru, vole. Jdeme, nejspíš, asi. Vypadni. Vypadni. Dobrý. OK. Něco jsem... Ty kámo! Prdele. Jo. Dávám si pozor. Vypadni. Ty vole, oni tu prdžele, ty vole. No tady jste! Do prd... Já jsem se nějak tady nezorientoval, nebo špatně zorientoval. Vypadni! Kurva. Nejspíš budeme muset nahoru po tom mostě. Aspoň, myslím. Jop, to bude ono. Ty vole, to je zasr! Do prdele, to jsou... Jeden ty vole, díky Luizi, jeden ty vole odvede pozornost a druhý s křovým vystřelí jazykem. Píčus, vole. Jsme tady, pojďme. Co to? Dobrý, šup, makej, les tam blbečku, les tam blbečku. Dobrý, já si myslím, že paráda. Tak, zavřem to. Máme třetí kapitolku za sebou. Tyve, tentokrát jsem nezabil nejvíc.
Koho to sere, vole? Koho to sere, kurva, že jo? Mrdat. Tak. Jdeme do train station. Tak, máme teda... Kurva, uklidněte se, ty vole kreténi. Počkej, já si teda... Hele, vezmete si nějakou lékárničku, nebo co? Co vy? On si nevzal? Počkej, on si nevzal, nebo vzal? Nebo on si nevzal, ale... Vezmete si ty vole. Ale tak si já si vezmu, vole. Mně to jedno, jako mě se bude hodit, že jo? Jako, mě to absolutně totálně nevadí. Dobrá, já si myslím, že máme znova hotovo. Takže díky moc za všechno, mějte se a servus.